Tereza Petržilková, stříbrná pozice, ale hlavně splněný limit pro Bělehrad, tak jak veliká je ta radost? Úplně největší ze všech, prostě obrovská radost. Je to splněný cíl, který jsem si kladla a meta pod 53 už odolávala si myslím od loňský sezóny, kdy jsem si myslela, že na ní mám a konečně to padlo. Jaký byl ten finálový závod? Já bych řekla, že úplně dokonalý. Od začátku do konce jsem se krásně vytáhla za ledou. Nikdo jsme si nepřekáželi, takže to byl plný závod a běželo se mi fantasticky. Vy jste ten limit splnila prakticky na posledním možném závodě, tak jak tušíte, jak teď bude vypadat těch 14 dní před světovým šampionátem? No, určitě máme letět dál a já jsem ve skrytu duše doufala, že to zvládnem s trenérem, takže teď už budeme jenom ladit a budu se snažit ještě posunout. Jak se těšíte do Bělehradu a dá se říct nějaký konkrétní cíl, s kterým tam pojedete? Tak, vzhledem k tomu, že cítím, že mám docela formu, tak bych chtěla běžet obdobný čas jako dneska a pokud to vyjde, tak třeba semifinále, ale při aktuální konkurenci nevím. Děkuju a veliká gratulace.